Kámo, není náhodou trichtýř pro holky, když chtějí mít anál, aby si vyčistili prdel. Udělej z papíru. Kámo, z papíru trichtýř, ty debile. Za první to neumím a za druhý to asi nefunguje, ne? To je klistýr. No, to je nechutný, kámo, že holky si prostě vyčistí prdele, ale kámo, pak když má tam do ní náš pele, aby si nevytáhl káko.